Kapitola sčítání 8+, plus, odčítání 12-, minus, strana 1, cvičení 2. přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Tohle už jsem viděl, když jsme dělali 9+, plus, ale pro jistotu Matýsku připomeň nám ten rozklad, jak to funguje. Máme počítat 8 plus 6. A protože si to nepamatuješ hned ten výsledek, tak děláš rozklad. Rozložíš část té šestky. Vezmeš do 10, myslím, že 8 a do 10 chybí 2, správně. A z těch šesti ještě čtyři zbydou. 8 je zde na číselné ose, teďka poposkočíš na desítku, ano, dopočítal si do deseti a za tu desítku ještě poposkočíš o čtyři. Plus dvě je deset, plus čtyři čtrnáct. A teď to vemeš plus šest na jednou. Ne dvě a čtyři, ale přímo šest dohromady. To je také čtrnáct, to je logické. Takže děkuji za připomenutí a jdeme na to tak se na ten příklad zrovna podíváme, dokud si to pamatujeme. On nám to tady Matýsek ještě jednou připomíná. 8 plus 6 rozložím na 8 plus 2 mi chybí do 10 a 6 rozložím na 2 a 4, takže 8 plus 2 je 10 plus 4 je 14. Takže když tohle vlastně sečtu na jednou, 8 plus 6 rovná se 14. Bezvadný. 8 plus 8, já si vemu číselnou osu a zkusím to sám. Takže 8. A mám přičíst 8. Výsledek ale já hnedka nevím. Takže k těm 8 přičtu nejdřív. 1, 2. Abych se dostal do 10. A teďka, kolik mi z těch 8 ještě zbylo? No, 8 rozložíme na 2 plus 6. Ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže by to mělo být 16. 8 plus 2 rovná se 10, plus 6 rovná se 16. Je to 8 plus 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano! Ten rozklad byl správně, takže my víme, že 8 plus 8 rovná se 16. Tak, vrátíme se do cvičení, abychom to tady zaznamenali. 8 plus 8 rovná se 16, protože osmičku rozložíme. Přes desítku do 10 dopočítáme 2. za desítkou nám ještě 6 zbyde, 8 plus 2 rovná se 10 plus 6, rovná se 16. Skvělé! 8 plus 7, a já bych si na to vzal dopočítadlo. Takže 8, tak, jednotkový pásek o délce 8 plus 7, a Matýsek nám řekne, kolik to je, ukazuje na patnáctku. 8 plus 7 rovná se 15. Ještě si trošku naznačíme ten rozklad. Tuhle sedmičku, tuhle, já můžu rozložit. Do deseti mi chybí 2. a potom ještě jeden, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. Vrátíme se do cvičení. 8 plus 7 na Matýsek ukázal, že kolik? Jste to zapomněli? Huh, takže s, s rozkladem 8 plus 2 do 10, sedmičku rozložíme na 2 plus 5. 8 plus 2 je 10 plus 5 je 15, čili 8 plus 7 rovná se 15. Tak, ještě jeden příklad a ten zkusíme z hlavy. 8 plus 5. Jak rozložíme pětku? 2 do 10. 3 přes desítku. 8 plus 2 je 10, plus 3 je 13, čili 8 plus 5 rovná se 13. Další příklady už sami. Pochopili? Snažte se!